Život komedianta je samá náhoda. Například já. Nemám rád vši ani vlehy, ale teď je mývám a taky smrdí. To jsem opravdu první, kdo vám řekl, že mu na vás zvlášť záleží. Zvolna padám na znak do trávy, jak do vody. Byl jsem úplně nahý. Tak pozor. Bilu střel a sežeň si nějakou fešáckou garzoniéru. Hlavně proháněj ženský, pořádně jez a neodbejvej se salámama. Víš, mohla by to být ohromná věc. Den s Josefem Kemrem. V neděli 18. června pouze na CS Filmu. Tak tady můj příběh končí.